Takže já vás zdravím u nové série a je to ze hry Minecraft a je to ze single playeru, takže se máte na co těšit. A teďka si uděláme takovej provizorní dům a postela různě, takže si natěžíme nějaký to dřevo. A vlastně chci říct, že ne, že bych se odpojil od kanálu Minecraft PV0, ale chci točit i na vlastní kanál, takže to uvidíte, na jaký kanál to půjde. A prostě tak. A budu dávat videa i tam, ale už asi víc i na ten svůj kanál, nevím proč, prostě tak. Takže tak. Takže si natěžíme nějaký to dřevo a budeme si udělat barák. Tak. Tak. Asi budeme bydlet někde tady. Tady je bug, já ho jenom odbugnu, jestli to bude slyšet, když tam vlezu. Jo. Hned je to tady ještě. Takže asi někde tady, takže tady dám tak. Takže si udělám, natěžím nějaký kobl rovnou. Ať máme kameny věci. Ať se tady nepipláme s těma normálníma, dřevěnejma. A budeme natěžit teda hodně dřeva a mohli bychom udělat nějaký základy. A prostě základy, no. A jo, ještě co ještě možná budu točit, tak budu točit čarovný Minecraft sérii. A tady ta série už bude delší než na tom starém kanále, protože nevím, bude prostě delší. A já si teda udělám tak. Krumpáč. Neudělám, počkej, já jsem si udělat styky. A prostě bude tady budu točit z více her, což bude budu točit i asi, když se to bude dát, tak budu točit Call of Duty multiplayer. A prostě tak. A určitě natočíme i nějaký let's play s banánem. Toho možná znáte už z tého minulého kanála. Mám tam s ním i let's play. A si myslím, že bychom spolu mohli natočit, uvidíme, co on na to řekne. Protože chtěl bych s ním natočit. Není to špatný. Není špatný prostě. Chtěl bych to s ním natočit něco, zhruba nějakou sérii bych s ním chtěl točit. Ale to uvidíme. To se časem dozvíte všechno. Takže ať máme na postel, tak tady zabít pár oveček. Tak už máme na postel. Dneska to je jenom taková prostě, jak kdybych, upoutávka na můj channel, jak kdyby, abyste se dívali, očekávali videa co den skoro, když to půjde a budu muzit na počítač, tak bude víc videí a prostě tak. V dalším díle bychom si mohli něco natěžit, anebo dodělat ten barák, to uvidíme. Co zvládneme dneska vůbec nevím. Takže je tak. Natěžíme nějaký to dřevo. Sugar. To vemem. Pak někde zasadíme. A tak. No možná, co to je? Spadl do vody. Nevím, co vůbec dneska budeme dělat toto. Natěžíme to dřevo. A
nevím, co bude v dalším díle vám teď z hlavy neřeknu, nebo nevím, co budu dodělávat, co bude mít na práci a tak. Takže nevím, máte se jako na co těšit, takže odebírejte můj channel po případě a budete vidět nová videa. Budete informováni, že jsem nahrál video na YouTube, takže tak. No a já si myslím, že bychom mohli udělat aspoň základy, udělám konstrukci, jak by to mohlo vypadat, možná jestli toto, říkám, ten první díl nechci mít nějak dlouhý, prostě jenom tak, nechci ho mít dlouhý, no. Nevím, jak bych to jinak řekl, prostě. Nechci jako, ne, že bych nechtěl točit, ale víte co. Takže já to tady, no možná i dneska nepostavím ještě ten barák, protože to tady trochu dáme dokupy, tu krajinu, takže si udělám čestku. A asi ještě nebudem dneska stavět barák, za to se vám omlouvám, protože dneska to tady dáme trochu dokupy, teda. S tím jsem nepočítal, že to tady je takový, ani jsem to nějak neviděl. Musíme napřed udělat nějakou plochu, kde bychom si postavili barák, mně se to tady docela líbí. Jsou tady dokola skály, takže to tady postavíme nejspíš. A tak. Takže to tady tak srovnám. A asi budeme končit, protože říkám, mám docela pomalej net, jak jsem už říkal, myslím na tým kanálu Minecraft PV nebo GameMovies.cz, že vlastně to tam je, jsem nahrával třeba 100 MB a nahrával jsem to tam hodinu na ten YouTube, záleží rychlost toho internetu. Já mám špatný internet docela, takže s tím nemůžu nic dělat zatím. Ale pak dál uvidíte další videa. Tak. Tady spravíme tu krajinu teda. A začíná se stmívat, takže si myslím, že bychom to... Tak, já si myslím, že už to ukončíme, že to byla jenom taková upoutávka a prostě to ukončíme. Takže já se s vámi loučím a těším se na další díl. Čau.